Čus, jsem Šivrejka a dneska do Šivrejka zase dalšího pokračování Dog Life Simulatoru. V této hře dneska evidentně budeme prožívat své poslední roky jako pes. Což bude totálně to nejvíc smutný, co jsme tady v této hře zatím zažili. Protože už tady máme poslední díl právě s tom, kde bychom měli být jakoby hodnej pes. Pak se vám samozřejmě nebojte, sliboval to, že bychom teda udělali i další pokračování, kde budu právě ten zlej pes a uvidíme, jestli se ty rozhodnutí nebo celkově všechno nějak bude nějak lišit, protože pokud se to lišit nějak nebude, tak bych tomu investoval tak jako je ten jeden díl, aby se neřeklo. Takže uvidíme, jaký to bude a prostě dneska nás čeká to, že prostě tady budeme mít ty poslední roky tohle psího života, protože už nám zbývá asi cca 11-12 jako levelů, který tady máme přímo před sebou, takže dneska to prostě ho nějak dokončíme. Pokud se vám ta série, minisérie líbila, tak budu moc rád, když pro toto videjko hodíte like. Napište mi však do komentářů, jaká scéna nebo jaký level se vám jako asi nejvíc líbil tady v té hře. Takže můžete hodit odběr, aby vám třeba by the way ten další díl neuniknul, protože třeba jako nevíte, nikdy prostě nevíte, kdy to natočím dát pokračování. A samozřejmě budu se, jestli když tak kouknete do popisku na merch a třeba někdo z vás si nově koupí, aby byl pořádný vendali rodině. My už se jdeme do toho konečně vrhnout, takže pojďme se na to mrknout. Mám 900 kostiček, takže pojďme vylepšit našemu pejskovi, teda samozřejmě ten krásný jeho palác. To je šíleně luxusní. Vidím to na to, že bychom možná mohli upgradeovat asi play area za 750, nebo si mám upgradeovat zase ten baráček. Možná já si asi našetřím prachy, ty kostičky, aby jsme měli právě na ten baráček, protože ten baráček chci vidět, jak bude kompletně celý vypadat. Říkal jsem to už i minule, ale chtěl bych, aby si to prostě nějak jako dali. Takže jdem na to, počkej, co se děje? Ten další level hned, ty krásové dny, že někdo jede do nemocnice? Není to náhodou, že prostě bude zase další Bimčo? Já nevím, ne, někdo je nemocný. Kámo, počkej, stay with owner nebo stay with puppies? Samozřejmě já zůstanu s naším páničkem, budeme hodný, prostě zůstaneme tady a můžeme si to bajdově i vyfotit, koukám. Zajímavý, to jsem třeba nevěděl, to je možná nějaká nová funkce té aplikace, nebo já nevím. OK, jako hodnej pes jsme zůstali s naším páničkem a mohli jsme si teda vyfotit to tady krásně. A přidal se nám to do jeho nějakého alba, což teda ne, že ne, to jsme tady fakt předtím teda jako neměli, že bychom tady měli nějaký album, nevím o ničem. Takže jestli tady máme nějaký album, tak si když takhle to potom teda můžeme mrknout, jestli se mi teda nějaký jako věci právě přidali do alba, hele, scrapbook. Takže pojďme se na to mrknout, co tady teda máme v albu, jo, hele. Ježišmarja, tam bylo nějaký, počkej, tam bylo štěňátko nějaký, to já nevím, jasně, hele, vidíte to sami, my jsme si vždycky mohli udělat fotku, to jako vážně. Potom třeba jako vůbec teďko nevím. Máte, to jsem byl asi dobrý dement, anebo se mi to teda fakt tam neukázalo a je to fakt novinka, nebo já nevím. Budu se potom muset podívat na to minulý videjko, jestli to tam opravdu je nebo není, no uvidíme, no. Tak či tak, ale jdeme do dalšího levelu. Takže co tady tentokrát máme? Hold to drink, jasně, já se mám teda napít, jasně. Ale jenom teda, když se táta nekouká, takže to je takový trošku jako zvláštní, se říkám, že proč by se sakra náš pestra nemohl jako napít, jo, nevím, přijde mi to trošku jako bizarní, ale dobře, je možný, že to je třeba asi jejich pití, jo, jako vypadá to na to, že to je asi fakt jejich pití. Takže jo, dobrý, zvládli jsme to, vychlastali jsme jim celý kompletně ten punch, nebo co to sakra bylo, a jo, koukám, že se udělali upgrade v to, že já můžu jenom držet a nemusím klikat jako dement, předtím to bylo, že jsme museli klikat a teďko stačí už jenom držet a automaticky běžíme, takže to je fajn. Ale já teďko krát kompletně si půjdu jdu teda upgradeovat ten náš barák, jasně. Nevím, jestli se mi něco změnilo nebo ne, no těžko říct, máme level teda 7 a můžu upgradeovat potom na level 8, ale to teď řešit nebudu. By the way, máme 10. rok, ty kráso, 10 let na pse je fakt jakože hodně. Toto vyfotíme, ten left, počkej, ale to už jsme jednou měli, to se docela divím, že to je zase jako jedna a ta samá jako věc. Takže ano, posloucháme teda páničkovi rozkazy, ale... No, ne, že ne, jo, prostě to už jsme fakt jako jednou měli, což je velká škoda. Aspoň jsme si teda udělali když tak tu fotečku, no, takže jo, aspoň jedna věc je jako pro mě dobrá. Pojďme samozřejmě pokračovat dál, plus další 3 měsíce. Jsem zvědavý, jestli se dneska ty levy budou opakovat nebo ne, protože zatím to tak vypadá, že se možná budou asi dneska opakovat, takže předem se omlouvám, ale s tím fakt jako nic neudělám. Hele, počkej. Jako vážně teďko máme svatbu mě a tý naší holky. Ano, samozřejmě, bereme si moc rádi. You may not kiss the bride. Ježišmarja, ukáž, počkej, to bude fakt jako dost divný. To bude, kiss her, ok, to bude divný. Ježišmarja. Kámo, tak to je fakt mega divný.
tohle je mega divný. To bylo možná trošku až moc nechutný, teda jo, ne, že ne, jako prostě bylo to fakt divný. Dobře, 10. rok a 6 měsíců, velmi dobře, ty kráso, hele, náš pejsek je tak starý, to je hrozný. Ok, hele, pojďme na to, play. A co tady máme tentokrát? Náš pes teda spí na gauči a holka teda žere nějaký jídlo. Počkej, tvoje žena musí odejít? Moc žere? Cože? No ne, my se za ní postavíme a budeme za ní bojovat. I will share my food with her. Ano, já budu se s ní dělit o jídlo. Takže v tuto chvíli najednou tím pádem potom může zůstat, jo. To si děláš legraci. Nejenom kvůli tomu, že se nechtějí prostě dělit o jídlo, tak prostě jí chtěli vyhodit. No, tak co to je? A hlavní je, že zůstává ta naše krásná ženuška, takže jsem za to rád. Pojďme pokračovat samozřejmě dál. 10. rok a 9 měsíců. Kámo, já jsem tak starý, to je strašný. Jdem na to. Co se teďko děje? Počkej, vážně jsem rozcupoval polštář. Jsem dostal nějaký amok a všechno tady ničím, kámo. Zničil si vázu. To jako vážně? Dobře. Teďko to můžeme udělat na dvě strany. Buď budeme hrát, že jsme mrtví a jakože, ne, já to nebyl. Já to nebyl. A nebo za druhý můžeme říct, že to byl náš brácha. Vidím to na toho bráchu. Prostě, počkej, ale on nemůže tak vysoko vyskočit. Kurňa, oni na to přišli! Oni na to přišli! Ale teď se mi ukázalo, že jsem špatný pes? What? Možná mě to hodilo, že jsem špatný pes už jenom kvůli tomu, že jsem právě jako to tady všechno zničil. To je jediná možnost a nevím, přijde mi to trošku jako divný, že najednou mi to hodilo, že jsem špatný pes, když jsem tam měl dvě možnosti, abych jako měl jenom na to, že jsem hodnej, jo? Ale nevím, nebudu se o to starat. 11 roků, ty kráso, to je šílený. Už jsi starý a je čas na to, aby si získal práci? Cože? Počkej, jako teďko v tuto chvíli teda budu mít práci, jo. Jako what? Jako pes musíme pracovat, abychom vydělávali peníze pro rodinu, jako co? Ok, takže můžeme si vybrat, že budeme teda buď knězem, anebo policejním důstojníkem. Já chci být policejním důstojníkem. Oh, pěkně. Maja chytáme zločince. Víte, to je dobrý? To si myslím, že jako pro psa je dobrá práce. Si myslím, že úplně ideál, pes prostě by mohl mít takovouhle práci, takže nádhera. Pojďme tím pádem pokračovat dál, protože to jsme teda krásně dodělali a máme tady teda další 3 měsíce. Vůbec nevím, kolik ještě teda levelů nám zbývá. Pojďme se možná mrknout na to, kolik nám teda zbývá, jestli se tady teda dá někdo kouknout. Nevidím to tady nikde. Počkej, já můžu si něco upgradeovat, tak si upgradeujeme teda play areu nebo dekorace. Dáme dekoračky. Počkej, mě se nic neupgradenulo, co to je za skem? No dobrý, no, takže mě obrali jenom o peníze, no to jsou zmetci, to je šílený. Ježma, co to je? Pes a kočka? Tati, setkej si s mojí novou přítelkyní, cože? Počkejte, že tohle je náš syn, jo? Náš, jako naše štěňátko už krásně vyrostlo a říká, že on chce chodit s kočkou? OK, ale mě to je jako jedno, jo, ale ne, že ne, jo, prostě, co tak vím, tak většina psů prostě úplně totálně nesnáší kočky, jo, takže tohle mi přijde trošku takový jako, no, divný, ale dobře, hele, dáme, že welcome, budeme prostě hodný pejskové, takže prostě, jo, prostě odsouhlasíme jim to, dějte si, co chcete. Nevím, co s tím prostě máme, jako no, ale řešit to nebudu. Hlavní je, že ten náš synáček je prostě šťastný, ne? To si myslím teda, no. Tak jo, hele, 11 let a 6 měsíců, OK, tak pojďme se teda mrknout na další věc. Co tady máme? Happy birthday! Počkej, dík mám 6 měsíců, dík nemám celý kulatiny, tak WTF? It's not my birthday, bych měl dát, no, ale dobře, thank you, jo? Děkuju, že jste mi prostě popřáli, úplně zbytečně. Měli jste to udělat před půl rokem, jste dementi. Dobrý, prostě popřáli mi, nevím k čemu, protože já jsem narození neměl, ale tak hlavně, že jsou šťastní, takže dobrý asi no. Dobrý, ale další 9 měsíců už máme, takže dobré a pojďme pokračovat do dalšího levelu, ale zase ležíme. Ježišmarja, syn a kočka. Jdu na záchod, budu tady za 5 minut, dobře, takže běž na záchod a ta kočka teď na nás bude čumět. Proč, jediný důvod, proč jsem tady, takže chci randit s tebou? Co? Počkej, máme dvě odpovědi, že what? A nebo what the fuck do you mean? Já dám, že what? To je podle mě asi jako jediná věc, co můžu teďko dát, no jakože prostě jako co? Nepochopíš taky, no. Jsi tak nádherný. No a teďko máme dvě možnosti, buď ji udáme tomu našemu synovi, anebo ji můžeme ukrát. No, kdybychom byli zlej pes, tak dáme, že ji ukradneme, ale ne, snitch on cat. Přesně tak, nabančíme ji tomu našemu synovi. Prostě chtěla tě podvéct, kámo. Hele, jak mi to říká, jasně.
On jí flákne, ne? Ne, hozrna! Cože? Tak nediv se ty krásy, jako víc jsi prostě úplně blbá, že by to takhle řekli přímo před ním skoro ve finále, to je šílený. OK, pojďme pokračovat samozřejmě dál. Máme tady 12. rok, ty kráso. 12. rok, a je to už konec? Já se bojím, jestli to nebude už konec, kámo. Já nechci, aby umřel. Hele, zase ležím a někdo ukradnul naše štěně! Cože? Safe child? Nebo koloponí? Dáme safe child, jo? Pojďme ho zachránit, já si udělám fotku. Pojďme ho zachránit. Get us money if you want him. Počkej, dobře, tak dáme mu peníze, no. Počkej, jo, přitáhli jsme prachy, dali jsme mu peníze a štěňátko je naše, je to dobrý. Už jsem si říkal. A policajti ho dostali, tak to je dobrý, aspoň že tak. Vlastně díky, my jsme takový ten policajní pes, že jo, my máme, jsme tak pracovali, tak máme kontakty, že jo, easy. Pěkně, takže 12. rok je za náma a tamhle před náma jsou teda další 3 měsíce. Doposavat teda fakt nevím, kolik nám ještě teda dost zbývá, i když tamhle koukám, že už asi finálová brána vypadá to, takže kámo, konec se blíží, to je špatný. OK, takže co tady máme? Naše rodiče se hádají. Chci rozvod, cože? OK, tak to jsem třeba nečekal. A ten táta na to nic neřekne. Moje žena mě opustí. Oh, to je chudák celkem. OK, confirm him, OK, uklidníme ho, pojď. Pěkně, to je docela dobrá fotka. To se celkem jako hodí k tomu. OK, takže paráda, tak pojďme teda na... počkej, VTF, proč mi přijde, že se ty levely ještě nemá tam jako trošku víc stakujou, najednou se jim objevil další level, VTF. Tak je to docela zajímavý, Digraso, počkej, scriptbook, tady se nám to ukáže, nebo... já přemýšlím, v čem se nám právě ukáže, kolik tady bude ještě jako levelů, že jo? Možná tady vlastně na to můžeme mrknout, kolik nám zbývá levelů, jasně! Takže 3 levely do konce téhletý hry, ty kráso, OK, to bude ještě docela zajímavý. Se ukázalo, že maximální věk je teda 13 let, no, ty kámo, to je za chvilku. OK, hele, takže dáme play area, dáme upgradeovat tohleto, ano, to se konečně upgradenulo. Konečně žádný scam, tyjo, hurá. Dobré, tak jdeme na další level, co tady jednokrát máme, dobře, takže jdeme teda s naší holkou teda po ulici a oni ji unesou, rychle, dělej, dožeň ho, míle nedoženem, auto je rychlejší, tak to je pěkně špatný, ty kráso, prostě tu naší ženu někdo ji unes, takže jsme teďko bez ženy, co teď? No já doufám, že tu budu mít nějakou dohru, ty kráso, že ji třeba já někde najdem nebo něco takového, protože to je hodně špatný, ty jo. OK, hele, počkej, máme nějaký tady týpka, který ukradl ti ženský kabelku. Help the woman, jasně, pomůžeme jí, jasně, úplně na pohodu a týpek prostě vůbec jako nebude vědět. Máme tady lidi přímo před sebou, asi nejspíš teda poslední level. Teda, pokud jsem to teda dobře pochopil, protože to teda ten 13. rok, takže jdeme na to. 13. rok, lidi, poslední level a jdeme na to. Hele, tady nějaký týpek, co evidentně má hůl a zakopnul, jasně. Pojďme mu pomoct, úplně ta je na pohodu a stál jsem se teda tím pádem slepeckým psem. Chápu to dobře? Ne, tak asi ne úplně. OK, hele, 13. rok je za náma a furt tady jsou teda další levely? Tak teďko teda už jsem v tom teda trošičku jako mimo, 13. rok a 3. měsíc, jo. No hele, počkej, ale už tady ten scriptbook není, abych si něco kouknul. Tak teď se na to fakt zvědavej. Hele, my jsme na veterině, se psem jsme na veterině, to je špatný. O cože mi, počkej, proč mi dává injekci? Neříkej mi, že mi chtějí nechat uspat. What? Stay calm, jasně, budeme v klidu. Vyfotili jsme se, ale já teďko teda trošku nechápu. Ne, je to furt jako pokračujeme dál? Tak teda tohoto je celkem docela dost zajímavý, že teda furt neustále můžeme pokračovat dál, teda čumím. Co je tady tohoto? To je jako nějaký dárek, nějaká hračka? Ne, zase nějaká další, nějaký další outfit, kurňa. Kdo by ty outfity furt chtěl takovýhle trapácký, to teda fakt nechápu. Ono je taky na jednu stranu možný, že ty levely se budou teďko pomalu jistě furt neustále recyklovat, protože furt neustále teda v tom scrapbooku, i když počkej, mrkneme na něj. Vidíte sami jo, my ten scrapbook máme úplně kompletně plný, takže jsme ve finále kompletně dodělali vlastně všechny levely. Jenom se teďko říkám, že co teda se nám tady teda jako neukázalo, že jsme se vlastně teďko ve finále teda někde vyfotili, kde se nám teda jako nikde neukazují žádný teda ty fotky, když to je teďko nějaký buglí, to je divný. Tak s vámi mrkneme ještě na jeden level, jo? No. Takže začínáme tady mít prostě recyklovaný levely, který se furt neustále do kolečka teda budou prostě opakovat. Což je fakt strašná škoda, já jsem očekával, že tady fakt bude nějaký krásný zakončení,
ale ne, prostě můžete to jet furt neustále do kolečka. To je fakt škoda, no, nevadí. Tak či tak, příště bychom to když tak teda vy lidi vyzkoušeli, aby jsme to teda měli právě jakoby v jiný rodině a že bychom byli právě tím zlým psem. Takže já doufám, že se na to těšíte, protože ty kráso, hele, myslím si, že to budou stejný levely, asi na 100%, ale právě budeme dělat ty jiný rozhodnutí, takže jsem celkem zvědavý, jak to bude vypadat, když to bude úplně kompletně jiný. Takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte like, a když tak se uvidíme, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.